Ahoj, vítám vás na kanále Hráčské divize. Já jsem Real Protector a v dnešním videu se podíváme na příběhy dvou šampionů, kteřími budou Yasuo a Riven. Příběhy Yasuo a Riven jsou podle mého názoru velmi dobré a sdílí spolu příběh Confession of a Broken Blade, na kterém jsou obě tyto postavy a tento příběh je opravdu dobrý. Tyto dva šampiony jsem vybral z hlasování, které bylo tak trochu soukromé, a tím pádem pro příští video zakládám hlasování už rovnou a najdete ho dole pod videem. Tak, a teď už přímo k videu, které opět bude rozdělené. První se podíváme na základní příběh Yasua a shrneme si jeho další příběhy a hnedka potom se podíváme na příběh Riven. Závěrem videa si shrneme příběh Confession of a Broken Blade. Tento příběh je velmi rozsáhlý a proto podám pouze zkrácenou verzi. Ale pokud bude zájem, můžu někdy tento příběh na video celý přečíst. Ale už dost okecávání a pojďme se podívat na příběh Yasua. Když byl Yasuo ještě dítě, slýchával ve své vesnici o sobě spoustu věcí. A tu nejlepší z nich bylo, že jeho narození bylo chybou v úsudku. Mezi ty nejhorší, že byl omyl, který už se nedal odčinit. A Yasuo tomu i jako dítě věřil. Když jeho matka vychovávala jeho bratra, tak do jeho života vstoupil Yasuův otec. A jak rychle vstoupil, tak i zmizel. Dal by se přirovnat k pozimnímu větru, protože jeho pobyt trval podobnou dobu. Yasuo a jeho bratr Youn byly opaky, ale to jim nebránilo v jejich nerozlučnosti. Yasuo byl velmi netrpělivý, ale na druhou stranu měl neskutečné odhodlání. A také proto, když Youn nastoupil do šermířského učení, tak Yasuo čekal před branami v dešti tak dlouho, dokud ho také nepřijali. Yasuovo odhodlání a přirozené nadání upoutalo po několika generacích staršího Sumu, který byl posledním mistrem větru. Ve stejném čase Youn daroval svému bratrovi javorové semínko. To je nejvyšší lekce pokory v dané škole. A doufal tak, že Yasuo uklidní svoji namyšlenost a začne dbát na lekce mistrů. A hned dalšího rána se Yasuo přihlásil do služeb staršího Sumy. A to jak jeho strážce, tak jako jeho učení. Čas plynul a do chrámu dorazila zpráva o noxijském pádu. Některé žáky povzbudil velký odpor, který se stal u Plasidia na Vory, a tak z vesnice zmizeli všichni bojeschopní obyvatelé. Ale Yasuo zůstal chránit starší, i když si sám přál do boje přispět. Jedné deštivé noci Yasuo ve vedlejším údolí zaslechl noxijský pochod a opustil svoji pozici, myslící si, že dokáže zvrátit průběh války. Když ale dorazil na místo, žádný boj nenašel. Vše, co viděl, byly stovky noxijských a jonijských mrtvol. Stalo se tam něco nepřirozeného. Něco, co by jedna čepel nezvládla zastavit. Dalšího rána se vrátil do školy, jen aby se ocitl v obklíčení zbývajícími žáky s vytasenými meči. Starší Suma byl totiž mrtvý a Yasuo nečelil pouze o obvinění ze zanedbání povinnosti, ale rovnou i z vraždy. Yasuo musel jednat rychle, protože mu došlo, že pokud nic neudělá, skutečný vrah trestu unikne. Probojoval se tedy ven, i přesto, že to jeho vinu pouze potvrzovalo. Byl jako uprchlík, který kráčel zemí zničenou válkou a hledal stopy po pravém vrahu. Celou tu dobu byl pronásledován jeho bývalými spojenci a byl nucen bojovat nebo zemřít. Tuto cenu byl ochoten zaplatit, ale jen do doby, než ho vystupoval jeho bratr Youn. Chvíli okolo sebe kroužili a když se jejich meče střetly, Yasuo měl jasně navrch a svého bratra smrtelně ranil. Žádal svého bratra o odpuštění, ale jeho poslední slova mluvila o technice větru, která způsobila smrt staršího Sumy, a že pouze Yasuo ji mohl umět. Poté utichl a zemřel. Yasuo se poté toulal po horách a zapíjel bolesti války a také ztráty. Cítil se jako meč bez pochvy. Tam v horách potkal Táliu, šurimskou geomágini, která utekla od noxijské armády. Yasuo v ní spatřil nepravděpodobného žáka a v sobě ještě nepravděpodobnějšího učitele. Učil jí v umění živelné magie, přetváření kamene větrem a přitom konečně přijal učení staršího Sumy. Tali jim výcvik popisuje příběh o ptáčku a větvi.
Jejich cesty se ale musely rozejít kvůli zprávě o božím císaři, který povstal v Šurimě. Thalia se tam tedy šla vydat, ale než odešla, Yasuo jí daroval javorové semínko, protože on jeho lekci už pochopil. Sám se poté vydal do své vesnice, odhodlá napravit své chyby a najít vrahy svého mistra. Takže Yasuo příběh bychom měli. U Yasuo je výhoda, že většina dalších příběhů se odehrává skrze jeho hlavní příběh, takže není třeba nic doplňovat. A teď se podíváme na příběh Riven. Vzhledem k noxijskému neustálému konfliktu je v Noxu spoustu sirotků. Otec Riven umřel v nějaké nepojmenované bitvě a její matka při jejím porodu. A tak Riven vyrostla na farmě. Děti zde přežívaly díky síle a divoké vůli, ale Riven toužila po něčem víc. Kdy sledovala válečné náboráře, jak rok za rokem chodí po farmách a v tom spatřila naději na život, o kterém snila. Když svou sílu přislíbila císařství, věděla, že ji Noxus přijme jako dceru. Projevila se jako rozený voják, ale i přestože byla mladá, tak díky rohkům těžké dřiny dokázala zvládnout váhu dlouhého meče, který byl větší než ona sama. Její nová rodina se zrodila v žáru bitvy a jejich pouto brala jako nezlomné. Její oddanost byla tak výjimečná, že jí sám Boren Darkville vyznamenal runovou čepelí z černého kamene. Zbraň, která byla těžší jak běžný štít a skoro i tak široká, a to Riven vyhovovalo. Nedlouho poté začalo tažení do Jonie. S tím, jak se válka táhla, bylo jasné, že Jonie se jen tak nepodvolí. Rivenina jednotka měla za úkol doprovodit válečnou tlupu přes obléhanou provincii Navory. Během tohoto tažení sebou měly chemické ampule ze Zaunu. A co Riven velice znepokojovalo, protože si nedokázala představit účel těchto křehkých ampulí. Oddíly se střetávaly s odporem i samotné země a jednoho dne, během bouře, nezautočili jonýští bojovníci. Když si Riven všimla hrozby, hned volala na velitele, ale jeho jedinou odpovědí byl zapálený šíp, vystřelený na jedové ampule. Riven instinktivně tasila meč a to jí také zachránilo život. Z rozbitých nádob se rozlil do okolí chemický oheň a ten zabil jak Jonice, tak Noxice, kteří padli nesmírnou bolestí. Riven přežila jenom díky zaštícení, které jí poskytla jí magická čepel, a to, co viděla, jí bude pronásledovat navždy. Vzpomínky na to, co následovalo, se Riven vracely jenom v nočních můrách. Ovázala si rány, oplakala mrtvé, ale nejvíce ze všeho nenáviděla ten meč, co jí zachránil život. A než přišlo svítání, našla způsob, jak meč zlomit a tím přetrhat své poslední pouto s Noxem. Ale ani když čepel byla roztříštěná, tak stejně neměla klid. Riven připravená o víru a přesvědčení, které jí dávalo sílu celý život, se rozhodla sama odejít do vyhnanství. A tak se toulá po pitvami zizvené jonijské krajině. Tak, a teď když máme za sebou i příběh Riven, můžeme se podívat, co nám nabídl příběh Confession of a Broken Blade. V první části zjišťujeme, že se Riven usídlila u dvou staříků a pomáhá jim s polem, přičemž se učí jejich řeč. Následně však přijedou ozbrojenci, kteří přijeli, aby odvedli Riven k soudu. Riven se nechá spoutat a jde dobrovolně s ozbrojenci. U soudu se dozvídáme, že byl zvolán kvůli novým svědectvím o smrti staršího Sumy. Tribunál měl plno otázek, protože bylo známo, že staršího Sumu přeci zabil Yasuo. Ale soudkyně řekla, že soudce zajímá o vědomosti a osvícení ve vztahu smrti staršího Sumy. A nechala přivést Riven. Druhá část příběhu se zabývá samotným průběhem soudu. Dozvídáme se zde, že Riven není rovnou odsouzena, jak si ona sama myslela, a že má možnost mluvit o dané události. Také se dozvídáme, že si Riven nepamatuje na většinu událostí, které se jí v Jonii staly. Její vzpomínky byly rozbité na střepy, které ona sama nedokázala složit dohromady. Při svědectví dědečka, u kterého Riven pobývala, zjišťujeme, že se k ním dostala čistou náhodou a že díky jejich dobrotě ji vzali k sobě. U soudu se také ukáže Rivenina zlomená čepel,
a ukázal se zde i kus čepele, který byl nalezen v kostech staršího Sumy. Když je zbraň opět složena, vytvoří runový výbuch a Thorivan vrátí vzpomínky a ta vykřikne: Já to udělala! Já zabila staršího Sumu! Ve třetí části je Riven nechána v síni do úsvitu, než bude vynesen rozsudek. V noci se za ní připlíží dědeček a snaží se jí upilovat okovy, ale než se mu to povede, někdo přijde do síně. Cizinec se sem přišel dozvědět o zbytku jejího příběhu a tak jí chtěl nechat rozpomenout, přičemž Riven do ruky vzala svou zbraň. Riven se rozpomíná na událost, kterou si myslela, že zapomněla. A cizinec se po chvíli osval s tím, že přišel zabít vraha svého mistra. Byli připraveni se pustit do boje, ale Rivenin meč se zlomil a kus letěl k schovanému dědečkovi. Cizinec ho naštěstí pohybem větru zastavil a v tu chvíli si uvědomil on i Riven, co se tehdy stalo. Riven zabila staršího Sumu, ale nezavraždila ho. Byl to její meč, který se rozpadl a úlomek vletěl do staršího Sumy. Při následném rozhovoru se dozvídáme, že cizinec je samozřejmě Yasuo. A ten uznává, že smrt staršího nese na svých bedrech, protože on tam měl být a Sumu chránit. Poté odchází do noci. Ráno po rozbřesku byl na Riven pronesen rozsudek. Riven neměla za svůj čin umřít a měla zacelit rány, které způsobila. A dále také mohla zůstat u dvou starců a ti ji přijali za svoji dceru. Co se týká Yasua, ten dále chodí světem a jeho pocit viny je jediné, co tíží svobodný vítr. Tak, a jsme opět na konci. Já samozřejmě děkuju všem, co dokoukali video až sem, i přesto, že toto video bylo zase o něco delší. A to je hlavně proto, že jsem sem chtěl zahrnout příběh Confession of a Broken Blade, i když schrnutý. Protože tento příběh je opravdu skvělý a kdyby byl zájem, tak nemám problém udělat i videa, kde bych tento příběh celý přečetl. Protože on za to fakt stojí. A ještě mám pro vás jednu otázku, a to je, jestli byste pro další videa chtěli mnou převyprávěný lore, jako v tomhle videu, nebo rovnou přečtený ze stránek Louka. Ve finále jde jenom o vaši preferenci. Takže nezapomeňte hlasovat o dalším videu, a pokud máte jakékoliv připomínky nebo dotazy, já na ně rád odpovím v komentářích. Prozatím se loučím a čus.